jsme řekli, jsme tkvání rozličných ofikací budou. Mnozí z vašich již rozpoznáváte jednotlivá erhovní znamení. Ano, je to tak. Dámy a pánové, tři černé pruhy na bílém podkladu neznačí nikoho jiného, dámy a pánové, než Roberta z Kunštátu. Naproti němu černý orel na zlatém podkladu neznačí nikoho jiného než hosta až z dalekého Madridu. Dámy a pánové, Don Diego Italiana! České království zastupuje ten, který vždy svému králu pomůže. Zlatá hvězda na modrém poli náleží jednomu z nejstarších rodů českého království. Dámy a pánové, Tomáš Zelený!